Jednoho z těchto velkých borců předskočil a ve finále už se všechno jede vabank. Tam už neplatí to, že může jezdec jedinkrát zaváhat. Samozřejmě v této jízdě budeme asi nejvíce držet palce Aleši Drimovi, který jede s červeným povlakem na přilbě od vnitřní strany oválu, ale má tam velmi těžké soupeře Hanse Andersena, Matěje Feriana, Petera Karlssona, Martina Smolického a Matěje Žagara. Zajímavý bude také souboj Matěje Feriana, který startoval v letošní sezóně v extralize za Pardubický automotoklub a jeho bodový zisk byl co do průměru na jednu jízdu nejlepší v celé české extralize, takže Matěj Ferián se bude snažit ukázat, že umí jezdit i velké mezinárodní závody a nejenom českou extraligu. Aleš Driml bude startovat tedy od vnitřní strany oválu s červeným povlakem na přilbě. Když jsme s ním před závodem hovořili, říkal, že by si přál dostat se do finále a že by v něm chtěl skončit lépe než loni, kdy upadl, a zatím jeho výkony naznačují, že by to tak mohlo být. A také velmi dobře odstartoval a drží se v čele. Za ním vyrazil se startovním číslem 9 Hans Andersen. Tomu by samozřejmě nechtěl Aleš Driml prodat svoji kůži lacino a chtěl by zvítězit a také si hned v prvním kole vybudoval velký náskok a s Andersenem tam bojuje Peter Karlsson, což je velmi důležitý souboj o tu druhou příčku, protože přeci jenom byť je dobré skončit do třetího místa, tak každé lepší než třetí místo se hodně cení a teď tam máme pád a upadl nám Andersen. Karlsson, Peter Karlsson nám tam upadl, jízda je přerušena. Je to velká škoda, je to před koncem této jízdy, kdy byl Aleš Driml hodně vepředu a Peter Karlsson nám tam upadl, zatím ještě leží uhrazení, už se nad ním sklání služba, podívejte se, to byla jeho čistá jezdecká chyba. Čistá, já si myslím, že Peter se snažil předjet Andersena a přetáhl to moc na vnitřní okraj, kde jsou ty díry větší než po tom středu a tam, jak se říká, ho to natáhlo a nevyvolal ten umělý smyk, který měl by mu pomoct tomu, aby projel zatáčkou plynule a skončil hrazení. Ty detailní záběry ukazují, že stále věděl, co se s ním děje, držel si hlavu, chránil se lokty, snažil se spolit do klubíčka. Trénují závodníci někdy také, jak by měli padat a jak se mají schoulit, aby si nepolámali ruce, nohy. Tak samozřejmě, já si myslím, že asi netrénují určitě pády, ale tento pád patřil k těm lehčím pádům, kde vlastně závodník se jakoby sklouznul a všechno bylo pod kontrolou, nebo sám sebe měl pod kontrolou a motocykl byl před ním, takže nehrozilo to, že by na něj skočil nebo že by mu způsobil nějaké zranění. Tam bylo dobré, že nikdo z jeho soupeřů se do něj netrefil. Dá se vlastně občas jenom pouhým zaklapnutím